Tak. Pan Odvárka je tady, tak to nás těší. Tak a my se teď podíváme tady na novinky. Prosím vás, tak tenhle člověk, už se to od to, letěl 1600 kilometrů na podvozku letadla. Já si představuju, kdybych letěl 1600 kilometrů. Mně stačí 1600 kilometrů v letadle, já jsem grogy. Představa, že je na podvozku, je pro mě něco nepředstavitelného, ale budu na něj myslet, až poletím příště. Budu si říkat, zaplať pánbu, že jsem v kabině. Tohle po výhře Kladna, kdy Jaromír Jágr dal 4 branky a posunul v podstatě Kladno do extraligy, je oprávněný požadavek. A ta bankovka by dokonce mohla mít větší hodnotu než 68 korun. Přimlouvám se za ní. Tohle je zajímavý, řidička MHD si podle lidí za jízdy lakovala nehty na nohou. A volali policii, bylo to někde v Českých Budějovicích. Lakovat si nehty za jízdy na rukou je o zabití a na nohou je skoro k nepochopení. No a tohle je zajímavá věc. To jsou zachráněný gorily před pytláky v Africe a tohle je jeden z těch lidí, kteří se o ně starají v té zoologické zahradě a všimněte si, jak se ty gorily naučili selfiečka už taky, že oni za ním stojí a nastavují se na to selfie, jak se patří. Čili když už si dělají gorily selfie, nebo už to umějí, je nejvyšší čas najít něco jiného. Tak, to by bylo všechno. Přepneme. Tak.